Tak dnešní zápas nemůžu hodnotit úplně pozitivně. Prohra 10-2. Jake se trošku trápil na kopci, Eagles na něm docela seděli. Na druhou stranu Duffy házal velice dobře, k ničemu nás nepustil a držel naše pálky na minimum. S dnešním zápasem nemůžu být spokojený. Nevyšel nám úplně start na nadhazovače. Duffy mu se tam docela dařilo, hodně šetřil nadhozy, takže i když jsme mohli doufat, že třeba nějaký relief nám pomůže, když tam budou něco testovat, nějaký střídání, potom si tam trošku vzít nějaký body, tak to se nepovedlo a v tom útoku to dneska prostě bylo slabý. My musíme být schopni dávat prostě těch 5 bodů na každého startera nebo celkově v tom zápase a to se nám dneska nedařilo a tu ofenzivu musíme změnit. Zítra máme Eatona na kopci, takže předpokládáme, že potvrdí svoji formu a moc nepustíme krči a půjdeme to naplno.